národnímu týmu nezbývá. Potřebuje vyhrát. Podstatná fakta už jste slyšeli. Tady vidíte v červeném futsalisty České republiky, kteří budou bojovat o postup na mistrovství světa, na kterém nechyběli v předchozích třech ročnících, respektive třech akcích na Tchajvanu, v Brazílii a v Thajsku. Slovinci jdou do zápasu s touto sestavou. Brance Damir Puškar, 2 Rok Morděj, 3 Primož Zorč, 4 Sebastian Drobně, 5 Kristian Čujec, 6 Rok Gerzli, 7 kapitán Igor Osredkar, 9 Rajko Ursič, 10 Alen Fetič, 11 Gaj Rosič, náhradní golman Aljoša Mohorič, Damir Pertič, Alen Marděj a Benjamin Meling. Tohle jsou rozhodčí dnešního utkání, tím hlavním Oleg Ivanov a jeho asistent Sergej Drebužan. Oleg Ivanov nám, dá se říci, přináší štěstí, tak věřme, že to bude platit také dnes. Sestava České republiky, kapitán Tomáš Neumann se svým asistentem Brazilcem Kakaem postavili do branky Libora Gerčáka. Jeho náhradníkem je Jakub Žďánský. První čtyřku bude tvořit Roman Mareš se svým bratrem Michalem Marešem a Lukášem Rešetárem a také Janem Janovským. Druhá čtyřka Josef Havel, Zdeněk Sláma, Michal Belej a Marek Kopecký. Na komentátorském stanovišti přivítáme také Puškara. Havel, jeho chyba a šance pro Slovince, kteří vedou 1-0. Tak to je velice krutý trest po chybě Josefa Havla. Damir Pertič dává úvodní gol svého týmu a Slovenci rychle ukazují klid, klid, ještě neoslavujme. Na hřišti zůstává Osredkar, ale střídají další. Osredkar a Mordík zůstávají, k ním přibyli s číslem 3 Primož Zorč. Pokusit se co nejrychleji vyrovnat, no. Už musíme dát 4 góly, no, bude to těžší. Michal Mareš. Rešetár. To je ono, chtěl by to zrychlit o malinko, víc balón. Roman Mareš vyhrává a je vyrovnáno. Výborná střela Romana Mareše, který poprvé překonává Damira Puškara. Hned je to veselější. A český tým přece jen dostává impuls do žil. Roman Mareš to pěkně zkusil, tady si určitě může vyčítat svou reakci Damir Puškar. Takovéhle goly by dostávat neměl. A budeme hrát dál. Roman Mareš tleská publiku, které vyvolává jeho jméno. A diváci křičí ještě rád jinou variantu, nevyšla a tak se vrací k původnímu rozestavení. Hlavně trpělivě a je to tady. Vynikající přihrávka Romana Mareše, Marek Kopecký, 2-1 pro Česko. Tohle je důležitý psychický bod. A teď se zase můžeme na chvíli vrátit k hře 4-4, odpočinout si, především psychicky. To bylo krásně zahraný. Bylo pěkně zahraný. Kluci zkoušeli vlastně dvě varianty. A jedna je se soustředit vzadu a dále předu, a nebo hrajou 2-1-2. Fetič trefil pouze v tímu. Roku Mordějovi, Janovský, Michal Mareš, nechá se znervoznit. Tohle jsou ty zkušenosti, o kterých jsem v jeho podání hovořil. Roman Mareš, podívejte se na gol, který dává Libor Gerčák. Další chyba Damira Puškara, který se staral o to, aby odstrtil Romana Mareše a nehleděl si míče, o to se měl starat jeho obránce před ním. Každopádně to nás až tolik nezajímá, jako to, že po tomhle nákopu Libora Gerčáka balon skončil v síti. Ano, obrovská chyba golmana. Podstrkoval vlastně sloníciho Romana Mareše a nedával pozor na balón a padlo mu to tam. Tak nakonec to ze vzduchu vyšlo, což jsme ani nepředpokládali. Bez střela asi. Morděj. Naštěstí. Případného faulu, ale zkusit se to musí. Ještě máme k dispozici jeden akumulovaný faul, dokud nepřijde nebezpečí. Lukáš Rešetár! Jo! Je to tady neuvěřitelné!
zápasu. A postupový gól je na světě. Dobře, kluci, dobře. To je neuvěřitelné. Rešetár dokázal procedit balón přes Damira Puškara po obrovské chybě. Gajer Fetiče. Tak a Slovenci půjdou na powerplay. Neskutečné. A je to tady. Je to tady, český tým po třetí řadě postupuje na mistrovství světa. A dohromady. A zaslouženě. Už po deváté na vrcholnou evropskou nebo světovou akci. Obrovský úspěch týmu trenéra Tomáše Neumanna, který je zasloužený za ten dnešní průběh. Si Češi určitě postup zasloužili, i když v úvodu zápasu udělali chybu, která je mohla tenhle postup stát. Ale určitě, tak kluci hráli pod, i pod... A už také podává ruce českým hráčům. Nešťastný muž tohoto zápasu. A tady jsou čtyři střelci českého týmu. Lukáš Děš.